Geometrie strana 11, cvičení 2b. Přečteme si zadání. Narýsujte úsečku. Délka úsečky CD rovná se 1 decimetr a úsečku KL tak, aby platilo. Úsečka CD je shodná s úsečkou KL. Jdeme na to, budeme postupovat od začátku řádku. Takže narýsujte úsečku. Délka úsečky CD, rovná se 1 decimetr. Tak, kolik to je? Je, vzpomenu si, tak já si vzpomenu, jen co narysuji úsečku, krajní bod, tohle by byl 1 cm. Já už vím, Jeden decimetr to se rovná 10 cm. Huh, ještě, že jsem si vzpomněl. Takže nulu ke krajnímu bodu, Naměříme 10 cm, což je 1 decimetr a označíme druhý krajní bod. Takže mám úsečku, jejíž délka je 1 decimetr, což je 10 cm. Co mám dělat dál? Má platit úsečka CD je shodná s úsečkou KL. Tak, co to znamená? Že se musí rovnat jejich délky. Délka úsečky CD se musí rovnat délce úsečky KL. Takže když tady, to, tady ta úsečka CD měří 1 decimetr, no tak úsečka KL musí taky měřit 1 decimetr nebo 10 cm, jak jsem to málem poplet. Takže ještě jednou dlouhá přímá čára krajní bod K, přiložená nula, odměřený 1 decimetr u 10 cm, druhý krajní bod L. A opět se mě podařilo narýsovat dvě schodné úsečky, které, mají, které měří 1 decimetr nebo 10 cm, a čili jsou stejně dlouhé, čili jsou schodné. Takže se dejte do toho, já už to mám hotovo.